super, jak bude víc zakousla králíka, ale spod se si nějak bolíbá. Když si pomůže. Ale koukejte, jaký jsem si koupila roztomilý náušničky včera v Plaze, v Mochitu. A takový nejsou obě. Druhá je taková. Byly to vlastně 4. Čekejte, já vám ukážu. Ještě tady mám 2 takovýhle další a můžu si je různě kombinovat. Měla jsem strašnou chuť koupit si něco crazy. Takže dneska mám 2 červený pusy. A dneska mě čeká takový strašně zajímavý den, nebo teda pro mě zajímavý, protože je neděle 11. prosince a já jedu na Veggie Vánoce. To je vlastně food festival v Praze, který má už nějaký tuším 3. ročník, ale tentokrát poprvé to bude v takovémhle tom vánočním stylu, že je to takhle v tom prosinci. A nejedu tam sama, jedu teda s Lukym, ale hlavně tam mám sraz s jednou holčinou, kterou jsem se domluvila přes Instagram, ona sleduje mě, já sleduji jí. Má nick, ještě jsem to zapomněla, Jimrat a něco ještě předtím. A popravdě vtipný na tom docela je, že vlastně nevím, jak se jmenuje, protože znám jenom tady nick, takže až se stejdeme, tak si vlastně budu muset zeptat, jak se jmenuje. Ale já se strašně ráda seznamuji s novýma lidma, zvlášť s těma, který mají stejný zájmy jako já, takže se těším, že si tam dneska ten den užijeme spolu nějaký dobrý jídlo, protože o tom jídle to dneska hlavně bude. A ten den je pro mě zajímavý vlastně v tom, že dneska nebudu počítat makra. Nebo teda tak nějak jsem si spočítala snídaní, budu mít jako sváču večeři, abych si byla jistá, že mám za den dost bílkovin a jim prostě svoje normální jídla, ale vlastně to poledne, odpoledne, tak budu ochutnávat vlastně na tom festivalu a vůbec nevím, co si tam dám, protože nevím, co tam bude, těžko bych to nějak do makr započítala, takže toho řešit nebudu. A je docela vtipný, že je to vlastně můj první den bez počítání makar po více jak roce, protože naposled jsem si tenhle den naplánovala v tomhle stylu na moje 24. narozeniny a teď, jak jsem o tom přemýšlela, tak mi došlo, že od té doby jsem žádný takový den neměla, maximálně to bylo vždycky jedno jídlo, ale je fakt, že dneska teda to bude taky spíš takový jedno, dvě jídla, uvidíme. Každopádně, jak už nemám závody, ani žádnou přípravu, ani žádnou dietu, vlastně už i ukončenou reversku, tak mám prostor i pro takovýhle trošku víc zábavný dny v tom jídle. Ne, že by to moje jídlo nebylo zábavné, já se užívám, ale je důležitý mít v tom nastavenou i tu rovnováhu, že prostě občas od toho dokážete vypnout. A jak jsem vám říkala v minulém vlogu, tak prostě jak trošku bojuju furt i s tím mým strachem z toho nějak vypadnout z té mojí rutiny a 100% disciplíny a trošku strach z toho přibírání, tak tohle to je prostě pro mě taky nabourávání takových těch pravidel, abych vlastně si sama sobě připomněla a uvědomila si, že si tohle to můžu dovolit, že na tom není nic špatného, že to je vlastně fajn a trošku vybočila z té svojí rutiny a prostě byla free, užila si zábavu. Takže se na to dneska moc těším, jsem zvědavá, co tam bude dobrýho a vezmu vás s sebou samozřejmě. Tak už jsem v Praze, nejkokrát na Andělu, u smíchovského obchoďáku a do pěšky na Karla, kde mám sraz z Czech Gymrat. Musím si, jak se jmenuje, chudá holčina. A Luky se šel ještě projít rovnou k tomu Manesu a já se teďko projdu na ten Karla, kam se jdem spolu sednout ještě do kosty na kafičko, trošku pokecat, seznámit se, aby jsme potom měli i nějaký jiný témata než jenom žrádlo a prostě celkově se uvidíme po první životě, takže aby jsme si mohli i nejdřív pokecat, než vyrazíme na ten festiák. No a až vyrazíme na všechny ty dobrůdky, tak vám samozřejmě všechno ukážu. Moc se na to těším. A prostě uvidíme, co dneska čeká. Já jsem mu možný tady nechala čekat takhle dlouho. Jo, pokud je. Zatím
zabavila. Co tam máš zajímavého? No, prosím tě, virologii, jsem se napsala na předtermín. Máš zkoušky ještě teďko? No, budu mít teďka jednu a... Musíme ještě i, kdyby si věděla a poznala mýho Lukyho, tak řekni. On říkal, že se někde najdem, jakože to tady... Tady jsem si kupovala už párkrát tyhle čipsy. Známe. Ty jo, ale ten koláček právě. To mi zrovna lákalo. Jo, ale tady má nějaký salát s řízkem. Veggie garden. A ten sandwich vypadá dobře taky. Veď? Ale tady to v tomhle jako je. Tak zajímavě, Snickers. Ničila vlastně tu energetickou hodnotu. To je docela čudné, že to je práš. Jo, to je práš. No ale tamhle je sušený za 105. A tamhle za 400 je sušený velký. Vlastně tohle je trochu jasné. Co to tady máš? Všechno tu starým, žádný novinky. Žádný novinky. Můžu vás poprosit, nevejdíš do novinek. Mám ho dát jenom takhle. Jasně. Momentík, já jenom bylo. No, to je přesně ono. Na alkoholově? Na ostatní jsou zaskrý, ale to se odpovědná bude trošku nalepí na to. Taková lepivá pomůčka, no. Dáš si? Nikotinonáty. Tak, snad rybíček s bramborovým salátem.
Tak z Manesa už jsme odešli. Bylo tam strašně lidí, docela taková tlačenice narváno, organizačně tam nic moc. Ochutnali jsme nějaký dobrůdky a tyko se jdem ještě projít a jdem na Václavák, dát si nějaký svařáček nebo medovinku nebo něco dobrýho. A ještě jsem si tam vchodu koupila tady ty čipsy z batátů, které jsou moc dobrý. Tady si budu chrupovat po cestě a je to teda fajn, že jsme se tam mohli podívat, něco ochutná, ale stejně jak nemám pocit, že bych přicházela, protože je dobro ty cesty, já nemusím stejně nejlepší. Ale aspoň jsme to tak nějak pokoukli. A co ty luky pochutnal se tam na něčom? Na mě to bratrům super. A co ty Pavlí, jak jsi tam jako jo, žila pochutnala? Akorát tam mohla být menší koncentrace lidí, co bylo. A bylo to jakoby minule, jak jsi byla na tý, na tom předchozím lepší? No to mi přišlo asi lepší, že tam jakoby nebylo tak narváno. A hově tam byly vyloženě stoly, kam si člověk mohl se sednout. To bylo takový nešikovný, no. Tím, že to bylo jenom tady na stání a pak člověk mohl jenom do té restaurace, kam jako neměl šanci se usadit. Tam byly nějaký 4 stolečky. Celkově i jako si koupit nějaký pití nebo takový jakože nevychytaný, no. Jako určitě lepší loni nebo na větší plané. Až teď. Čelovinku si dáme. Sice ji máme v Plzni taky, ale tady dobrá vždycky a všechno. Сай би тэр тосмос юуг нь харсан чинь хитүүл ирүүл мэдэт муу тийм. Бүр кяр. Наа, якоше туга фэтэр. Йоо. Там эдэс корицовый, не? Хала, а тэн шпис. Tak co? Jo. To je dva v jednom, pražený oříšky a dunu. OK. To by se chutná jako donut, až jsi si dá lepší. To je úplně jiný těsto. To mi jdeš ochutnat? Tobě? No. Tak teď už je po 9. večer, my jsme v pohodlí domova. Z Prahy jsme dorazili a teď jsme si ještě byli koupit nějaké jídlo, nebo respektive já jsem si byla pro sushi v restauraci a nechala jsem si ho zabalit domů. A Luky si objednal pizzu, protože jsme každý den měli chuť na něco jiného, tak jsme si každý vybrali to, co máme rádi. A teď tady máme nachystaný noťas, budeme si pouštět seriál, vůbec si spopáme to, co jsme si objednali a ještě si užijeme zbytek večera. Takže dneska to opravdu bylo v takovém duchu, že jsem si fakt dala, co jsem chtěla, nebyl to nějaký cheat, ale spoustu nějakých různých dobrot, rozhodně jsem přesáhla kalorie, co normálně jim a nic jsem nepočítala. A přiznám se teda, že ty veggie vánoce, že to pro mě bylo takový spíš zklamání, protože měla jsem rozhodně od toho větší očekávání. A jak tam ta organizace, tak ty jídla, nějak mi to úplně moc extra nenadchlo a popravdě, kdybych si to měla vybrat znovu, tak bych tam asi nešla, radši bych si zašla na něco do restaurace, protože to mě baví víc, když si člověk může v klidu sednout a vybrat si nějaký jídlo, dát si ho na talíři, v klídečku a ne takový tam nějak jako mezi davama lidí, něco na stojáka v ruce, ani nevíte pořádně, co tam jíte. Takže byla to zkušenost a nebylo to úplně špatný, ale ty jídla mě nějak extra nezaujaly a ani to prostředí se mi tam nějak moc nelíbilo. Takže to právě musím ještě dodat doma a ten den si nějak užít s tím jídlem, takže jsem si právě
koupila to vegetariánský sushi, takže se ho teď půjdu spapat a budeme koukat s Miláčkem na seriál a pak půjdu spát, zítra mě čeká pořádný trénink nohou, abych tu energii využila. Tak a jestli se vám video líbilo, tady to dnešní papací, tak mu dejte palec a napište mi do komentářů, pokud mi chcete něco sdělit, dejte odběr mému kanálu, pokud se to ještě neudělali a uvidíme se příště. Tak čauky!